Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa tady s mojí segrou. A tady to bude videjko. Já s mým taťkou jsme jeli do nějakého obchodáku a tam jsme si koupili markízu. Ne markízu jako kanál, ale markízu jako víte co. Prostě markízu, barevnou markízu. Ne to ne. Jako, no prostě markízu jako víte jakou. No takže tak a do konce tady toho roku by se měl mít hotový pokoj nahoře. A potom už budou vycházet videa častěji, možná i každý den. Ale to je takový random vlog, to prostě s ním nebudu nic dělat. A takže tak. A teďka máme segra, kde je? Segro. Pojď. Pojď. No, tady máme segra. Vidíte? A tady to bude experiment. Nekecám, tady to fakt experiment nebude. Ale včera, nebo kdy to bylo, u nás byly máje a ty máje byly strašně divný, tak jsem na nich nebyl, jenom jak je vždycky ten divný průvod, tak jsem samozřejmě musel jet na kole, jak jinak. A Emi. No pojď. No takže tak a jenom jsem vám chtěl říct, že to bude informačka plus vlog, protože budu dělat live streamy, ano budu. Můžu dělat delší videa a dá mi to tam, ano dá. Takže pohoda, lahoda, jahoda. Prostě mám zloužený ten, no vy víte co. A takže tak. A tady teďka jdeme do hospody. A takže tak. Ještě jsem vám chtěl říct, takže jsem vám chtěl říct ještě, jak dlouho, ne, jako to jsem vám nechtěl říct, to vy víte, že tady to je video po hodně dlouhé době, že jsem s mobilem něco měl, že mi vůbec nešel nabít, a takže tak, ale teď už to je v pohodě, tak jsem něco natočil a no takže nebyly videa kvůli tomuhle. A takže tak. A tady za mnou jde, už jsem vám to několikrát říkal, ale ne, segra. Tady segra. Mistr Segra. Pojď, Mistr Segra. A takže abych se s váma rozloučil, nezapomeňte dát like, odběr, případně koment, aby se mohl natáčet Ask. A já se s váma u tady toho videa loučím.